Mažoretkám Sany se pod vedením Terezy Kuchyňkové sdružené pod Domem dětí a mládeže Kopřivnice podařilo na mistrovství světa urvat jeden titul první vícemistryně světa, který si vybojovala Lucie Kremlingová se svým soulem s jednou hůlkou. Dále si krásné druhé místo VMC vybojovala Adéla Aujestská taktéž se soulem s jednou hůlkou. V neděli 25. srpna se Jirka Zátopek zúčastnil pastvinského maratonu Českého poháru v dálkovém plavání. Jirka si na trati dlouhé 10 km vyplaval zlato v kategorii kadetů. Vlčovice Mniší zajížděli do Jeseníku nad Odrou na venkovní zápas. Hned v úvodu se chopili vedení, které drželi až do 68. minuty. Do 5 minut dokázali rychle zareagovat a šli opět do vedení. To jim však 4 minuty před koncem základní části uloupil Lubomír Maléř. Remizovali tak 2-2. Na Miladatlon dorazili také atleti z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice. Darina Krauzová nakonec celkově vyhrála časem 1 hodina 30 minut a 38 sekund. Luboš Kraus skončil ve své kategorii 45+ na skvělém druhém místě. Kopřivničtí hokejisté ve svém dalším přípravném utkání na ledě Nového Jičína prohrávali po první třetině 0-1. Dokázali však otočit, nadějný stav drželi až do předposlední minuty. Po vyrovnání Ďáblů došlo i hned na nájezdy, v nichž byli úspěšnější domácí. Fotbalisté Kopřivnice sehráli utkání proti Baníku Albrechticím. Do poločasu střelili dvě branky a v druhém ještě navýšili třetím gólem. Vedení si už pohlídali, v tabulce jsou šestí. Běh Teplickými skalami měří 8,25 km s převýšením 200 metrů. Zúčastnil se jej Lukáš Štětina z atletického klubu Emila Zátopka. Ten doběhl v čase 45 minut a 3 sekundy a skončil tak na 86. místě z 331 lidí celkově.